právě bylo zahájeno. A gol! Hned první, fantastický. Kouče se omráčkem, když se nejví koučným gólem. Thank you.
Škoda, mohla být i branka. Tak jenom chcej za mnou. A to chcete utát? Ajajajaj, je tam. Stalo se to, co jsme nechtěli, ale nevadí. Zůry dál. Gol přišel v pravou chvíli. Gol točí, dojte v rankách. To byly fauly. Thank you.
Golman vyhazuje lehce, přesně. Pavla Golmana. Dáme góla, dáme. Yes! Ale konec čas, nebo konec první třetiny. Tak za malý okamžik začne druhá třetina.
soupeři střídali a naši čekali, až vystřídají, místo toho, aby napadali. Si myslím, lajcky. Branka vstupil na štěstí se Karol. Soupis. Myslel jako faul asi, ne? Tak je pořád 2-2 a zapískali faul předtím. Tak to váš, škoda. Utečí a my jsme střídali. Nedostečí, jak to zažehnáno. A je to out.
Lozano. Poprvé se soutěž dostává do vedení 3-2. Honzo nic už toho nedělej. Bude hůř. Třetina, závěrečná. Myslíme, že to pro naše barvy dopadne dobře, i když zpětně. Gol! Myslím, že naše mužstvo odchází. Přestává hrát. Házení. To ještě máme co snižovat, je to 40. Teda pička ven. To bylo naši štěstí. Ale to dá to hraje. Nešťastná branka teda. To byla nešťastná branka. Branka až nedostává. Ještě to 5-3. Thank you.
3 minuty. Ráno vedle na
A jeden, jeden! Kolono! Dorazit! Dokonce zbývá už jenom 2 minuty. Technické problémy. Pak si tam asi to vydají. Honza špatně vyhodil. Jo, ten jde to hned chytil. Ne? Stane se, no. Ale na to on je netak, jo, tak si myslím, že no. Taky ho to jako... To bylo jistě, no. Máme prázdnou bránu.
opravdu. Vyhlák navíc. Hlava to zachránila. Jenom hlava to vyrazila. Dokonce zbývají ještě necelé 10 sekund. Конец, конец, найдет чистый.